Jo, bylo to na tom webu. Jediný Alpy severně od Čech. To už je tady, to už tady začíná, koukám. Akorát se musíš se jistit ostružinama. To je podobně jako ta minulá, tady ta. Musíš se jistit ostružinama, takže... Ten začátek nezajištěný. Právě. To je dobré, no. Tak vzhůru dolů vzhůru. Takže co to je? Klettersteig, Alpiner Grad. To vlastně stejný jako celá ferata tam. To ono. No, to jsem taky zvědavej tady teda. To máš teda jako rándo, jo? No. Jo, no. Trošku mi tady dělají překvapení nějaký. Aha. Asi. Dívej se na mě, Obě? Ještě obě? On chce být na videu. Máš ubytek krve v mozku, viď? Jo, jak než ses nenajet? já nechci kam. Ale chceš to. Ale jinak. To chtěl slyšet, viď? Jo. Slyšel člověk, to má sedu, ale. A brokovnici ve skříni. Ale ne, právě. Ahoj, ruka, můj krev. Co jsi dělal? Ne, to je poruka. Aha, já to nevidím s těma brýlema, tu modrou. Ještě vás tady káme, Vytáhne celý to, pejkový tady. Tady betonovaný. Země je pasová a kameny jsou betonový. Jsem to normální ferot, já jsem normální budu. Ježiš, a to mi svítí sluníčko do očí, já nic nevidím, ale... To máš ty brejle? Mám, no. A mi to tady spadlo a... Co to říkáte? Dobrý. Jsou nade mnou. To za mě tady ten nejhorší, Co bys tak mohl upustit? To je asi těžší tato než tamta. Bych řekl. Já docela děsivě, jak je. Borůvkovej. Aha, a jo, tamhle vyhlídkou. Pomáhal, ty, to tak rychle neuteče. Tady koukám, že to předělávali ten. Tady do minula. Jo, tohle je dobrý. Akorát teda některé ty stupy jsou na mě skoro vysoko teda.
Třeba tenhle teda. Jsme měli tady vejš možná, aby to bylo lepší. Pěkný, ne? Už tady to zase. Jo, to super tohle. Hned to bylo těžší. Tohle mě je krásná penata. A je tady ale i spousta jako skalních úseků, takže nejenom ty štyče, ale tam hodně skal taky. A tady je to stejný potom, nebo tady už pak už je ten lehčí nahoru? Pamatuješ si? Je hezká. Jo. Fakt je hezká. To je víc na charakter, to znamená na propěšní. Tady to je víc taková... A to zase byla pestřejší zase. To bylo pro děti. Tady to je pro rasisty. Žádný, jak to ne. Jo, bylo to hezký tam. Byl, rád jsem se tam podíval. Ale to vypadá jako zajímavý úsek. Jestli chceš. No. To je ta prudká žlutá, nebo tam jdeš na druhou stranu? Jako doprava nahoře jdeš, nebo doleva? Doprava. A kdybych šel, tak doleva, nahoru, zase. Jo. Protože my jsme to šli právě tam zleva, tam byl hrozný padák. A bylo to dost výživný. Zleva? Aha. Já nevím. Cože? Přesně tak? Člověk si vyloženě netahá jenom zelenou, tak... Tahle by mohla pokračovat až tam nahoru, co? Ty Pokračuje. Tam ne, No, no. to jsem myslel právě, jo. Jde vpravo. Jde tady hezký úsek, pánové. To říkám. To je krásný, na těch 20 stůdek. To jsem říkal, že tam je to veselý. Ale jde to obejít, víš, tak mohla. To se uvidí ještě. Jestli to jde obejít. 15 metrů za sebou. Počkej. Ty šaháš někam, ale úplně kam já nedošáhnu. Pak já tam něco vidím. Ono ho něco i zdrželo. To vypadá, že se musí soustředit. Právě nějak potichu, vy. Nemluvte na mě. A tu za tebou leze nějaká bušta ze spory a teď. Můžeš nasadit nějaký pořádný hekance a podobně. Tady vymezit do nějakého opasance, jo. Jo, tady, tady to je vtipný, no. Alfa savec?
No, jako není to tady úplně easy. Pěkné. Pěkné. Poradil jsem si po svém. To je výrazně jako lepší než ta, jako náročnější a i jakože trošku víc challenge. Aspoň něco, jako tak tam byl ten převis v podstatě jenom. Ale tohle je takový víc jako nalezení, opravdu musí trošku přemýšlet. Jako jo, no. Když to tak porovnám, tak jo. No tady to je taková jako standardní federace. Ale tam to byla procházka po skále, protože tam to nebylo jako něco. Je to fakt hezký, že to je jako ta skála hodně členitá a to. Ty kráso, tamhle jsou pasáže teda. Lano se teda dost je volnější, no. To je horší. To není úplně příjemné. Tady je procházka, tady je trošička ta stížka teďka. Tady vlastně nahoru, už je procházka, ale jako za mě tady to je dobrý, jako tady to doma. Jo, tady tu tyčku budou totiž podle mě přezdívat, protože je to, ona je volná. Víte, v klidu hoši, dost často se sám sebe ptám, jak je to možné, že se mi pošlustí. Že mám ženu, která se mnou zůstala skoro 15 let. A že to nemá lehké. Já nevím, něco zase mele. Nemasruju, vyjadřuju vděčnost. To naprvé, že má ženu. Však to musím nechala oplodnit. To jste říkal. Ano, nechala oplodnit a porodit. Samé výhody. To musí být ženská. No to jo, no. A jo, tak v svým případě úplně chápu. Tak jsou úseky, kde seš krábu na hlavě. Kde seš krábu na hlavě? Že máš díry si hlavně, že můžeš. To máš kvůli tomu, aha. A já nevím, mě to tam zrovna přišlo trošku na tření, to tam je, no. Tam jsem šel zrovna bez ty skopy krásný úplně. To se mě líbilo. Napínej. Tvoj nacionalismus není na škodu. Jejda, baťůžek mi vadí. To jsem podruhý nechal Andula nahoře. Opět jsem si to a prostě... Jako je fakt, že s těma velkýma baťoha, jak jsme lezli tu, tak je to na hovno. Že to ti fakt jako sebere hodně sil. Větší zátěž. Roman, co mě nezabije, to mě vysílí. Posílí. To vidíš, ty. Jo, tam je totiž ten holub, jak jsme říkali, na té vyhlídce. To je doupňák, velký. Sedí tady dlouho, ale. Pěkná liška, zase nad stromama. Dáněče na kole. Na kolena. To je vysoko, když to je vysoko je na Romana, jo? Tak to je vtipný. Vidíš, jak se ti hodí boudry. No viď, nejdu na vás, ne? Tak já boudru tady to, že jo? Akorát ti kape z nosu, tyjo, hrozně nějak. Mám nějakou alergii asi. Mám když tak prášek. Ne, dobrý. No já to vozím Chápu. pro srční štípance vosí a nebudu, kdyby přišla Jo, to já možná taky mám, člověče. nějaká brutální alergie. Kudy to vylez ten Roman tady? No to budou se předsvakávat, to je blbý, to jsem nevymyslel. To jsem nevymyslel úplně dobře.
Halo, Bombardino. Nie. Je. Tak pojď. To nerezový ty lana. Asi jo. I když viděl jsem někde zrazí, ale to byl taky starší. Tyhle. Já jsem musel, abych se tady to zahák. A jo. Tady to byl takový úsek, že jsem tam úplně nechtěl zůstávat v něm. Ne, to nepotřebuju. Jo, takhle. Neříkej to. Takže můžu líst, říkáš. Ty vole, co tady jako? Kam si tady dával nohy? Vertikálu jsem ještě nalez takovou. No, trošku toho mám tady. To je pravda. Máš takovou stěnu, pod sebou horko těžko rozhodnáš auta. A neboj, to tam. Ale to asi pořád, nenechám ten strach, ať se parlí. Tohle bylo dobrý. Jo. Vždycky ten nejhorší tady na ten bed. Ale tahle je podle mě nějaká stará ta seroka. Tady nejsou takový kolíky s těma stahovacím účkem. A taky je hodně volný, ale to už se jako moc nedělá. Jak jde teda, no. Dobře, ale nejsou všude jenom oka. Všude. Aha. A taky to bylo předělávat nejspíš, protože tam bylo něco volného. Jo. Tam byla volný, to jedna ta tyčka, jak byla právě, jak jsem říkal, s tou páskou, No. tak to bylo volný. Ta tyčka. Kdyby si ji vzal takhle, taky podle mě vyndáš. Ale tamhle je smyčce. Smyčka. Tamhle kupa cukru. Jo, homole. Vlez se, homole, no. A my jdeme tam zleva, ne? Ne, nejdeme. To je na hmost. Jako my jsme projížděli údolem, my jsme vlastně jeli jsme do toho kopce, jak tam jeli. My jsme za kopcem, no. A tamhle už je Česko, tamhle vlastně je Krompak, že jo, někde na tom kopci. Vidíš, vlevo. No. Tomu rozumím. No. Tady ne, no. Podívat se, že... To tebou nic nejde. Ale tentokrát se fakt jako budeme podívat dolů. Tohle je Cčko, jo? Jo. Ona tam je ten převis, no, ten to úplně... Maximálně Cčko. Vole. Tak Bčko to není, to chápu. To je samý železo tady.
Bčko chápu, že tohle není. Krásný skalní útvary tady jsou. Řekl bych, že to je těžší než tamto CDčko. Rozhodně. Hospoda tady lezou. Rozhodně těžší. Tady je ten faktor toho strachu, jako dosti. Tam jsem se vůbec nebál. Tady je Protože tam si vlastně neviděl dolů a nešel si tu vertikálu hodně nahoru, no. jako vertikála, to je No. 15 metrů. No. Bude. Pěkná. Ale tady to je předtom předělávaný už jednou. To oko. Ale tady to nedělají na ty skoby. No tady jo, zrovna. To možná předělali kvůli tomu. No, Že udělali jenom část. Kůčko. Hmm. Ale není to taková ta tlustá, to 20 Roxor Jo, takhle. s navařenou patkou, 2 Jo, dírama jo. a stahuje to na prdel. Tohle tady to mají k jenom tomu oku, no. To natahuje, ale ona jsou nový. Hmm. Ona jsou nový poměrně. To trénovat to trochu. Kozičky, ne? Jo, takhle. Ještě tady vadí tata. To kramle. Kremrole mi vadí. Jo, tady je šutr. Já myslím, že kdybych to někdy udělal, tak mi praskne meniskus. Jo, tady už je koníčka. Já jsem to dřív zvládal. Koukám, no. Že by se to tady budeme muset zapsat. Jo, tady je převísek. Ty jsi to udělal odsaď, co jsi udělal ten krok. Přiznej se. Přiznej se, že jsi udělal krok odsaď. Jo? Tak jo. Tak když už lezeš po třetí, viď? Když už lezeš po třetí, už ji musíš dát skoro naspaměť. A já nevím, co tady budu dělat, ale. No. Jo, tamhle taky dobrá ta smyce na tom kolem toho tvaru. Já nevím, co tady budu dělat, jak se tady mě vadí totiž tohle. Jako já tam nedám kolem toho, se nějak neobtočím. No, asi to je vlastně v pohodě úplně. Který? Jo, jo. Tady to. Aha, tak tam musím popolíst. No jako jo, no. Jo, tady, to je krása. To je ten, jak se tomu říká, fialy, ne. Ty chrliče, chrlič. To jo, no. Jak se tomu říká? Gargoyle. Nebude to poprvé pro tebe, No jasně. nebude to po třetí pro tebe, a když bude trochu větší, říkáš, už jsem obdobnou zvládnul. Postupně navyšovat, Zvládnu i jasně, tady. no. Přesně tak, no. Nejet rovnou na 200 metrovou vertikálu. A doporučuju, ale jsou krásný, ty teda, to jsou nádherný, že tak luxusní, tam se díváš, jako. Tak když čekáš na někoho nebo odpočíváš, to jako, kdo tohle to má, jako tak je to hezký, moc hezký. A když jsme tam na jaře, tam jsou takový kytky, za nickýma, a já si lezu a jenom zastavím a se musím vyfotit. Kytku ve skláření, kde to stejně jenom. To bych nečekal teď, že? Tak je to hezký, Tady jsem dokonce použil jednoprstovou dírku na to, abych se přitáhl. Já hlavně mám nalezeno, že jo, to je. Já jsem taky vlastně byl loni na jako širších kamenech na Hubertce, ale to je Německo, jinak nic. Ale Rakousko zároveň. Don't look down. To právě
se dá krásně chytit tou rukou. Ano, ano. Jo, taky jsem si všimnul. Taky jsem si všimnul, že tady to je moc krát. Super prostě, opravdu jako, ani nevidíš ten, on tam je, ale nebovej, pak se hodí a to místo. No akorát na mě daleko. Je tam skvělej, akorát je na mě daleko. Kde jsi našel? Kde jsi našel? Kde jsi našel? Tam? Nedošáhnu. Tam je. Tady? Ne, zpět. Tady? Tam je počkej. Kde? Jo, takhle, tak tam nenaru. Dva prsty, Honzo. To tam nenaru. V těch rukavicích. Arveš. Si poradím jinak. Nevíde se mi tam v těch rukavicích, jenom jeden by se mi tam vešel. Tak to je dobrý. Teď to bylo líbit. Nendeš luz? Tady to šlo, to spadne tady dolů. No jako jo, no. Naštěstí znova tady je. Krásně. Aha. A tady to. Kým přijde, že nad tím trošku někdo přemýšlel, nebo to trošku, nevím, jestli to upravoval, ale... Ale je skvělá ta náhoda. Tam je dost často jsou chyty na té skále, já jsem je i používal, že jsem hodně přitahoval za ně. Místo, kde nic nevidíš, Aha. je tam trošičkej žlábek, šáhneš tam a on je mnohem hlubší, než si Aha, čekáš. aha. Aha. Jsou tady prostě, jako nová. A i takovýhle tyhle ty, jako ty špičky, že se za to přitáhneš a to. Tamhle to třeba, tamhle vzadu. Jo, Krásná jo, hluboká, no to jo, no, to to jo, no. je To je ten holub, to říkám, akorát vypadá jak mrtvý holub, jak ale lepka. má dva rohy takový. No říkám, je trošku nemrtvej, no. Vypadá jak to, vypadá spíš jak... Hele, začal ti fungovat internet. Začala fungovat elektrika. Mám to si dá fotky, 24 fotek. Děkuju. To z blackoutu? Ne, Lidi běhají. zeminy, jsem mu nabídl ty fotky. Úplně elegantní. Tak gratuluji. Ta byla brutální. Ta byla brutální. Ten nás telefonuje. Málem jsem vyhlásil hnědý poplach. To já ale taky, ale na začátku. No. Jak jsem vás viděl nahoře nad sebou. Fakt prostě 10 metrů prostě rovno. A faktor strachu max teda. Já jsem byl spokojen, Roman ten byl úplně spokojen, ale ten už to les, takže to je nuda. A tady aspoň výhledičky. Za mě dobříš. Za mě dobříš. Jo, takže A proč tam není pirata? já doporučuji, To je chráněný. protože to fakt stálo za to.